pohled na přístav v Zadaru a na jachtu miliardaře Abrahamoviče. Tady s Jarmilou jsme usoudili, že vlastní Chelsea klub. Tak, to prý je jeho jachta. Ale kdo ví, co je na tom pravdy? Tak. A tady jsme chvilku před odjezdem. Takže zmoženě tady sedíme a čekáme na odjezd autobusu. A tady stojí náš krásný autobus. Velice, velice pohodlný. Parádně se v něm jelo. Tak a teď jim trošku nakouknem do kuchyně. Ještě bychom mohli nakouknout pod vodu, ale není nic vidět. Majaček.